Dobrý den, moje jméno je Jan Vopořil, jsem z organizace Juridicum Remedium a přinášíme vám tímto další z našich webinářů, který jsme tentokrát vymysleli na téma nájem a jeho zvyšování, což je problém, s kterým se setkáváme v naší poradně, zejména tedy u Pražanů čím dál častěji. Proč jsme zvolili formu webináře? Je to z důvodu, že vzhledem k pandémii nemůžeme konat naše běžné semináře pro seniory, které se znamujeme tedy s tématy, kterými se zabýváme. Proto jsme zvolili tuto formu, doufáme, že bude pro vás přístupná a že informace, které se dozvíte, budou pro vás přínosné. O čem budeme během webináře mluvit? Jednak si řekneme o, o tom, v čem jsou specifické různé formy bydlení, dále si řekneme, jak se vlastně určuje výše nájmu, jak, co by mělo být uvedeno v nájemní smlouvě, jaká pravidla platí pro zvyšování nájmu a nakonec si řekneme, jaká, jaké možnosti řešení máte, pokud máte problém s placením nájemného. Způsoby bydlení můžeme dělit na bydlení vlastnické, bydlení v bytovém družstvu, nájem, případně podnájem. V čem se tyto formy liší? Tak vlastnické bydlení, jak už z názvu vyplývá, se týká lidí, kteří vlastní bytovou jednotku a vlastně to společné části domu potom spravuje, spravuje společenství vlastníků jednotek. Od toho se nám liší bytové družstvo, v tomto případě vlastně by, bytové družstvo vlastní celý bytový dům nejčastěji a vlastně pronajímá ty jednotlivé bytové jednotky členům družstva, kteří zároveň tady mají výhradní právo nájmu té konkrétní bytové jednotky. Nicméně z pohledu práva se nám tady vlastně střetává to, že jde o členy družstva a zároveň tedy to, že jde o nájemníky. Dále zde máme klasický nájem, to znamená, vlastník bytu pronajímá, pronajímá byt nějakému svému nájemci. Ten nájem můžeme dělit buď na nájem na dobu určitou nebo na nájem na dobu neurčitou. Nájem na dobu určitou je tedy uzavírán na, nějakou, na nějaký konkrétní časový úsek, nejčastěji jeden, dva roky. Na, nájem na dobu neurčitou je tedy časově neom, neomezen, nicméně samozřejmě i zde existuje možnost, jak ten nájem ukončit, ať už ze strany nájemce nebo ze strany pronajímatele. No a nakonec zde máme podnájem. Podnájem znamená, že nájemce dává do podnájmu byt nebo jeho část svému podnájemníkovi, to znamená, je to jako stupeň níž smluvní vztah, než je nájem je potřeba dávat velký pozor, když uzavíráme nájemní nebo podnájemní smlouvy, jaká z těch smluv to vlastně je. Například typicky dochází k problémům, pokud uzavíráte, uzavíráte nájemní smlouvu tedy s tím, kdo je nájemcem družstevního bytu, to znamená, ten člověk, ten člověk není vlastníkem, ačkoliv na první pohled běžnému lajkovi to tak může připadat, ale je nájemcem z pohledu práva. To znamená, vy v tom bytě, pokud ho chcete užívat, můžete být pouze podnájemcem A ten podnájem je mnohem méně chráněn občanským zákoníkem, ale i dalšími předpisy, než je nájem. To znamená, z tohoto pohledu je asi lepší být, být v pozici nájemce. Na druhou stranu celá řada věcí se dá upravit přímo v podnájemní smlouvě, takže i podnájem může být, může být řešením a může být řešením dobrým, ale je tam potřeba dávat větší pozor na to, co konkrétně je uvedeno v té podnájemní smlouvě. Dál se přesuneme k oblasti, které se chceme věnovat primárně, a to je otázka výše nájmu a procesu jeho zvyšování. Jakým způsobem se vlastně nájem určuje? Tak každý z nás, kteří máme nějaké nájemní smlouvy, tak víme, že obvykle součástí té nájemní smlouvy je určení výše nájemného. Zákon přímo říká, že pokud není ve smlouvě uvedeno jinak, tak se má za to, že ta výše, která je uvedena v nájemní smlouvě je měsíční. Zde je potřeba dát pozor na to, že občas se nájemce s pronajímatelem dohodne, že ten nájem bude placen například ročně. Pak je ale potřeba skutečně si pohlídat, aby to tak v nájemní smlouvě bylo, pokud by byla celková částka uvedena v nájemní smlouvě, ale nebylo by uvedeno, že se jedná za rok, platí zde vyvratitelná domněnka, že jde o měsíční nájemné, a vy, jakožto nájemce, byste potom museli prokazovat, že ten záměr byl jiný a že fakticky teda ta dohoda byla o tom, že jde o roční nájem. V součástí nájemní smlouvy v podstatě určení nájmu ani být nemusí, byť je to velmi výjimečné a rozhodně lze doporučit, aby součástí bylo. Nicméně v takovém případě zná občanský zákonník postup, který tedy říká, že je třeba zjistit, jaké je tedy v místě obvyklé nájemné, v ten okamžik uzavírání nájemní smlouvy za ten konkrétní byt a v případě tedy nějakého sporu by soud potom určil, že výše toho nájmu právě odpovídá tomuto v místě obvyklému nájemnému. Dlouho jsme zde měli nájemní vztahy, které byly regulovány co do výše nájmu. Ta deregulace skončila tedy v roce 2012. Od té doby tedy máme v podstatě tržní prostředí, které určuje, určuje výši konkrétních nájmů. Nicméně samozřejmě i ta možnost zvyšování nebo snižování nájmu je nějakým způsobem regulovaná v občanském zákonníku. E, nejčastěji v praxi se setkáme tedy s tím, že nájemci mají smlouvy na dobu určitou. E, zde buď bývá možnost nějakého automatického prodlužování, například pokud jedna strana neuvědomí do nějaké doby druhou, že trvá na tom, aby ten nájemní vztah skončil. Eh, problémem těchto smluv na dobu určitou, pokud tam nejsou nějaká, nějaká jasnější pravidla, je ten, že pokud je smlouva jenom na rok, tak po roce končí a v podstatě, pokud v tom nájmu chcete pokračovat, je opět na smluvních stranách, na jakém nájmu se dohodnou. To znamená, dává to samozřejmě velký prostor pro najímateli, zejména pokud třeba bytu na trhu je nedostatek za tu konkrétní cenu. Aby nájem zvyšoval, a buď to nájemce bude akceptovat, anebo se zbytu odstěhuje. V lepší pozici jsou tu lidé, kteří mají nájemní smlouvy na dobu neurčitou. V nich se můžeme setkat v podstatě se třemi případy. Buď přímo v té nájemní smlouvě je obsaženo nějaké pravidlo pro zvyšování. Nejčastěji to bývá zvyšování na základě nějakého koeficientu, který se například odvíjí od inflace. Potom by se tedy ta pravidla zvyšování nájmu měla odvíjet od tohoto, tohoto článku, který najdete ve své nájemní smlouvě. Pokud v nájemní smlouvě nic není, tak potom je potřeba zjistit, jestli nájem už byl v minulosti zvyšován, myslím, v minulosti od, od konce deregulace v roce 2012, tedy za předpokladu, že stále bydlíte v tom samém bytě, který dříve tedy spadal. Pod regulaci nájmu. Pokud ten nájem zvyšován nebyl, tak potom zde platí přechodné ustanovení v občanském zákonníku, že ho lze zvýšit až na úroveň místně obvyklého nájemného. Co to je, to místně obvyklé nájemné, si za chvíli řekneme. Pokud ten nájem zvyšován byl, to znamená, došlo k nějakému jednu, vlastně smluvnímu navýšení toho, to, toho nájmu. Potom je potřeba respektovat určitá pravidla, která obsahuje občanský zákonník. Konkrétně se jedná o to, že zvýšení v takovém případě by mělo být maximálně o 20% za uplynulé tři roky a mělo by být maximálně na úroveň místně obvyklého nájemného. Co to je vlastně to místně obvyklé nájemné? Tenhle pojem se nám vlastně táhne všemi typy smluv a v podstatě nás zajímá při každém zvyšování nájmu. Určování místně obvyklého nájemného najdeme ve vyhlášce číslo 453 lomeno 2013 sbírky. Ta nám vlastně říká, že srovnatelné nájemné je nájemné placené v současné době za srovnatelný byt v době ve srovnatelném místě a v obdobných dalších podmínkách rozhodných pro výši ujednaného nájemného. Poněkud kostrbatá definice, nicméně Můžeme z ní vyčíst, že pokud chceme zjistit to srovnatelné nájemné, je nejlepší udělat si jakýsi průzkum trhu, obejít si například realitní kanceláře v místě a zjistit, jaké nájmy se platí za obdobné byty. Co to je vlastně ten obdobný byt? Je potřeba porovnávat jednak právní vztahy a jednak nějakou faktickou hodnotu toho bytu. Co se týče právních vztahů, tak je Důležité tedy, na jak dlouho je uzavřen nájem, jestli jde na, na, o nájem na dobu určitou nebo na dobu neurčitou, jestli třeba v nájemce má možnost být podnajímat, e, jakým způsobem se nájem platí, například pokud se platí roční nájem, bývá nižší než nájem měsíční, jestli se platí dopředu nebo zpětně. Jestli třeba s nájem bytu je spojena nějaká úsluha v rámci domu, to znamená například nějaké správcovství domu a podobně. Tohle všechno je důležité tedy pro stanovení toho obvyklého nájemného. A vedle těch právních vztahů je samozřejmě důležitá i faktická hodnota bytu, to znamená o jaký jde druh stavby, jestli je to panelový dům, cihlový dům, rodinný domek, jak velký je byt, jakou má dispozici, Jaké má vybavení, kde vlastně v rámci třeba toho činžovního domu je umístěn. Samozřejmě byty v přízemí, například, tam je nižší, nižší nájem obvykle než v bytech v patrech. No a samozřejmě důležitým faktorem je potom i místo a vybavení, tedy v tom daném místě infrastruktura, jestli jsou tam školy, školky, obchody, jestli tam jezdí městská hromadná doprava a tak dále. Tohle všechno je klíčové a pokud chcete srovnávat tedy ty nájmy, ty relevantní nájmy, měli byste najít co nejpodobnější bytové jednotky, co nejpodobnější tedy nabídky na trhu, které vám mohou určit, tedy jaké je to obvyklé nájemné. Podle té vyhlášky by se obvyklé nájemné mělo určovat buď srovnáním nájmů, třech srovnatelných jednotek, nebo znaleckým posudkem. Pokud se ta věc například už dostane k soudu, tak samozřejmě nejčastěji bývá prováděn ten znalecký posudek, který by měl určit tedy různými metodami, jaká tedy je hodnota toho, toho domu, bytu a jaké by mělo být měsíční nájemné. A nyní se ještě trošku vrátíme k těm 20%, o nich jsem se zmiňoval před chvílí. Je to určité pravidlo. Jak maximálně by měl být zvyšován nájem. Jeho smyslem je, aby bránilo skokovému navyšování nájmu a tím vlastně narušovalo tu možnost nájemců se s tím vyšším nájmem vypořádat. Abych vysvětlil, jakým způsobem to funguje, máme tady jakýsi hypotetický případ paní Věry. Paní Věra k 1.6.2015 dostala oznámení, že místo 5000 korun má platit 5800 za nájem PITu. Na konci prosince 2017 pak přišel paní Věře další dopis, že nájemné se od 1. 1. 2018 zvyšuje o dalších 600 korun na celkový, celkovou částku 6400 korun. A teď je zde základní otázka. Může pronajímatel toto zvýšení žádat, pokud není zvyšování ve smlouvě nějak upraveno? A dostáváme se právě k té otázce o něch 20% během tří let. Pokud jde tedy o to první navyšování, to bylo celkem o 16%. Pokud budeme předpokládat, že v předchozích třech letech k zvyšování nedošlo, tak těch 16% je v pořádku, je to návrh, který je akceptovatelný z pohledu zákona. Na druhou stranu samozřejmě záleží na paní věře, jestli ten návrh akceptovat bude, pokud by ho neakceptovala, musel by se tedy obrátit pro najímatel na soud a žádat navýšení soudní cestou. Dostáváme se ale dál. Na konci prosince 2017 tedy přišlo oznámení, že by se měl nájem zvyšovat dál od 1.1.2018 o dalších 600 korun. Celkem tedy na 6400 korun. Pokud si tedy vezmeme tři roky zpětně od 1.1.2018, tak bychom se dostali na částku od částky 5000 korun na částku 6400, což je celkem 28 a tady už je to problém, Taková, takovýhle návrh na zvýšení by neodpovídal zákonu a pokud by se ho chtěl tedy domáhat pronajímatel soudní cestou, tak by pravděpodobně s tímto svým návrhem u soudu neúspěl. A jak to celé vlastně probíhá procesně? Pronajímatel musí nájemníkovi poslat návrh na zvýšení nájmu. Ten by měl tedy obsahovat jak informaci o stávající výši nájmu, tak o té očekávané budoucí, případně tedy i výpočet, o kolik procent se ten nájem zvyšuje. Eh, samozřejmě v tu chvíli by nájemce měl, měl zkontrolovat, jestli návrh odpovídá zákonu právě s ohledem na zvyšování v minulých letech, ale i na vlastně cenu obvyklou toho nájmu v místě. Může samozřejmě pronajímatel se snažit zvýšit nájem na částku, která přesahuje tu, ten běžný obvyklý nájem v tom daném, daném, místě. Po této kontrole se musí nájemce rozhodnout. Buď bude, buď bude ten návrh akceptovat, akceptovat ho bude buď tím, že se vyjádří ve lhutě dvou měsíc, měsíců, že ho akceptuje a začne platit nový nájem, a nebo prostě jenom začne platit ten nový nájem, počínaje třetím měsícem po návrhu. Tím se má za to, že návrh akceptoval a že se teda obě strany dohodly na výši nového nájmu. Pokud se nájemce nevyjádří a nový nájem platit nezačne, případně se vyjádří, že s tím návrhem nesouhlasí, tak je na pronajímateli, aby dělal další kroky. Pořád platí ten starý nájem, nicméně pronajímatel se ve lhutě dalších třech měsíců Může obrátit na soud a podat žalobu na určení výše nájmu. Jak bude celé řízení u soudu probíhat? Tak především se budou prokazovat skutečnosti, které jsou relevantní pro rozhodnutí soudu. Nejdříve bude soud zajímat, jestli byly splněny podmínky, pokud jde o lhuty a podmínky návrhu a podání žaloby. Jestli tedy byla dodržena lhůta k tomu, aby se nájemce mohl vyjádřit, jestli například žaloba nebyla podána zase až po uplynutí té tříměsíční lhůty, po té, co, se, co uplynula ta dvouměsíční lhůta k vyjádření nájemce. Dále samozřejmě musí řešit soud, jaká je, jaké je místě obvyklé nájemné, pokud toto je tedy sporné mezi oběmi stranami. Nejčastěji určí soudního znalce, který vezme v potaz všechny skutečnosti, které jsme si říkali, ať už jde o tedy právní vztahy nebo o faktickou hodnotu bytu a určí nějaké v místě obvyklé nájemné. Co často nájemce v takových chvílích nebo v takovém řízení proti pronajímateli použije, je otázka zhodnocení nemovitosti nájemcem. Zejména v minulosti platilo, zejména v době, v době minulého režimu, že sice byty byly nájemní, ale fakticky se k ním nájemci chovali jako vlastníci. To znamená, veškeré rekonstrukce prováděli například na svoje náklady a různým způsobem zhodnocovali tu nemovitost. Existuje judikatura, která říká, že tato zhodnocení, pokud byla prováděna se souhlasem pro najímatele, tak by se neměly započítávat do té nové hodnoty. To znamená, pokud například nájemce se souhlasem pro najímatele vystavil koupelnu v tom daném domě nebo bytě, tak by toto nemělo být tím soudním znalcem zohledňováno, mělo by se vycházet tedy z hodnoty bytů, které tuto koupelnu například nemají. Naopak, co často nájemce se snaží použít za argumenty, je otázka jeho sociální situace. Nájemce třeba má vysoký věk nebo, nebo nemá prostředky na nájem jiného bytu. Nicméně, toto by nemělo být relevantní pro posuzování soudem. Skutečně zde se určuje jenom výše obvyklého nájemného. Nikoli neřeší se například otázka, jestli je platná výpověď z nájmu nebo jestli se má nájemce vystěhovat, pouze se určuje výše nájmu. A ta výše nájmu je nějaké objektivní hledisko bez ohledu na to, kdo je nájemcem. Na co je potřeba si dát pozor, že rozsudek určuje výši nájemného zpětně k datu podání návrhu. To znamená, ve chvíli, kdy nabide ten rozsudek právní moci a vykonatelnosti, tak v tu chvíli by mělo být doplaceno to nájemné, které vlastně dluží ten nájemce. Pokud tedy soud rozhodl o zvýšení nájemného a vznikl tam nějaký dluh, tak je potřeba ten dluh doplatit včas. Jinak se může stát, že pronajímatel té situace využije, pokud například nechce, aby dál nájemce užíval ten byt a dá mu, dá mu výpověď z nájmu bytu. Takže skutečně zde je potřeba si hlídat, aby, nevz, aby ty dluhy byly uhrazeny čas a případně během toho procesu, který může být i dlouhý, může trvat třeba i měsíce nebo léta, tak je potřeba si dělat nějaké rezervy, aby ta případná, případné navýšení toho nájmu bylo uhrazeno. No a nakonec samozřejmě je možno proti rozsudku podávat i opravné prostředky, odvolání, případně mimořádné opravné prostředky. Nicméně je potřeba opět pamatovat na to, že pouze odvolání má ze zákona ten odkladný účinek, nicméně po rozhodnutí odvolacího soudu obvykle nastává už právní moc a vykonatelnost toho rozhodnutí a bude potřeba tedy ten, tu novou výši nájmu platit a ten dluh doplatit. Poslední otázkou, kterou bych se chtěl zabývat, je otázka, jak řešit nedostatek financí v případě, že nemáme na placení nájmu. Na začátku by samozřejmě mělo být, se pokusíte zjistit možnost snížení nájmu. Můžete se zkusit domluvit s pronajímatelem na nějakém třeba dočasném snížení nebo třeba nahrazení části nájmu nějakými úsluhami v rámci domů, zprávcovstvím, výměnou žárovek na chodbě a podobně tohle může být jedna cesta. Další cestou může být samozřejmě změna, změna bytu za nějaký levnější. V tomto případě opět bych doporučil bavit se o tom nejprve s pronajímatelem, zejména pokud má více, více třeba bytů k dispozici, je možné, že se nějaký levnější uvolní a samozřejmě stěhování v rámci třeba jednoho domu může být, může být pro vás přijatelnější než hledání úplně nového bytu. Další možností může být podnájem části bytu, případně sehnání nějakého spolubydlícího, který by se podílel na úhradě nájmu. U podnájmu je potřeba si opět dát pozor jenom na to, aby, aby pronajímatel s tímto podnájmem souhlasil ze zákona, musí s tímto souhlasit. Pokud byste podnajímali byt bez jeho souhlasu, může to být důvod k výpovědi. Mohou to být i nějaké další možnosti, zejména tedy ze strany obce, případně státu nebo třeba nějakých neziskových organizací, to znamená, lze se pokusit obrátit na obec, jestli nemá k dispozici nějaký třeba levnější obecní byt sociální byt. Obvykle obce mají na, na tento způsob bydlení určité pořadníky, kde bodují jednotlivé žadatele s ohledem na jejich sociální situaci a potřebnost. Uh, určitě je dobré se přímo na obci informovat, jestli tato možnost zde je a jestli je pro vás ve vaší situaci reálná. No a nakonec zde existuje také další možnost a to je možnost získání dávek na bydlení. Uh, zejména u příspěvku na bydlení určitě není potřeba se bát o něj zažádat. Uh, Příspěvek na bydlení pobírá velká skupina lidí, ten systém počítá s tím, že do jisté míry například samostatně žijícím seniorům, kteří mají jenom starobní důchod, tento příspěvek na bydlení hradí jejich náklady na bydlení. To znamená, není to žádný cejch, který by, který by znamenal, že ten člověk v životě neuspěl nebo něco takového. Určitě doporučuji, pro pokud, aby vám to, tento příspěvek mohl pomoci, abyste se obrátili na úřad práce, který tyto příspěvky poskytuje. Pro koho tedy příspěvek na bydlení je? Jednak je pro nájemce, ale i pro nájemce družstevních bytů, nebo dokonce i pro vlastníky bytů. A to v případě, pokud náklady na bydlení převyšují v rámci Prahy 35 příjmů. A zároveň příjem vynásobený 0,35 je menší než normativní náklady na bydlení. Tyto normativní náklady na bydlení se v čase vyvíjejí, takže určitě je dobré si zjistit aktuální, aktuální výši těchto normativních nákladů a měly by zhruba odrážet nějaké průměrné náklady na bydlení v daném místě. Co je důležité. Skutečně tento příspěvek na bydlení je určen jenom těm skupinám osob, které bydlí na základě právních titulů, o nich jsem mluvil. To znamená, například podnájemci nebo lidé z různých ubytoven na příspěvek na bydlení nedošáhnou a mohou dosáhnout na, například doplatek na bydlení. Při určení toho, jestli máte nárok na příspěvek na bydlení, je důležité tedy, jak, jaký je příjem vaší domácnosti. Zde je potřeba zdůraznit, že jsou společně posuzované osoby, které v tom bytě skutečně fyzicky bydlí. To je změna od, od roku 2020, kdy předtím šlo o lidi, kteří zde měli hlášen trvalý pobyt, což neodráželo často realitu. Dále je důležité, jaké jsou náklady na bydlení. Dále je důležité, jaké jsou tedy normativní náklady na to bydlení a z tohoto se vypočte tedy nárok, který, který, ta daná osoba má na jakou výši toho příspěvku. Zde máme takový hypotetický příklad. Senior se starobním důchodem 15 000 korun, náklady na bydlení celkové, tedy jak nájem, tak služby. a Další náklady tedy jsou ve výši 12 000 korun. Pokud bydlí v Praze, tak ten nárok tedy by měl být ve výši 3327 korun měsíčně, což samozřejmě už pro takového člověka rozhodně není zanedbatelná částka. Pokud by nicméně ani tato částka nestačila, určitě je možno uvažovat o doplatku na bydlení, nicméně ten se týká pouze osob v motné nouzi, což obvykle starobní důchodci vzhledem k tomu, že pobírají starobní důchod, nebudou Nicméně může to být řešení, řešení pro, pro, řadu lidí, kteří třeba bydlí v nájmu, bydlí v podnájmu nebo v nějakých dalších způsobech bydlení, třeba v těch už zmíněných ubytovnách. Opět informace o, o tomto příspěvku, stejně jako o příspěvku na bydlení, lze získat na úřadech práce, které ty žádosti také vyřizují. Na závěr bych vám poděkoval za pozornost a doporučil, pokud vám něco nebylo jasné nebo máte nějaké další otázky, které se týkají nájemního bydlení, abyste se obrátili na naši advokátní poradnu. Konzultaci si můžete domluvit na čísle, které je uvedeno na tomto slajdu. Dále provozujeme i na našich stránkách www.jure.org webovou poradnu, kam můžete napsat svůj dotaz zcela anonymně a naši advokáti vám na něj odpoví. Děkuji za pozornost a budu se těšit u nějakého dalšího webináře. Naschledanou.